Takže čau lidi, tady je opět Krafťák a jdeme pokračovat s singleplayeru a potom vám teda ukážu multiplayer. Tak jsem si tady dodělal takhle z cobblestone podlahu a strany. Vím, že to nevypadá špatně. Se to docela i líbí, jako nevím jestli vám, ale to líbí prostě. Tady bude další chodba asi. Takže tady uděláme chodbičku. Ne, tady bych ukrýval bedny, jo. Tady bych dal bedny, tady dáme bedny teda. Tady budeme skrývat bedny. Takže jak jsem slíbil v minulém videu, tak se podíváme teda na ten multík, jak jsem říkal. Takže na to podíváme. Napíšu vám tam to IP teda. No. Co ještě? Jako nevím. IP, no. Ukážu vám na tom serveru, vám ukážu event, fakt dobrý, už dám věci, vám ukážu můj barák, moji truhlu, úplně bezvadnou truhlu, dalo by se říct, mám tam samé dia, no, dá se tak říct, že tam jsou samé dia, to je samé. No, protože vlastně tam je arena a prostě tam jak všichni budou, tak padají ze všech věcí, tak prostě z jednoho padly věci, jak jsem si to vzal, tak prostě a dia, hodně dia, to potom ukážu, no. Tak dneska to taky nebude dlouhé video, dneska to bude krátké video taky, příště bude dlouhé. Tak aspoň 15 minut. Jo, někdy udělám třeba i půlhodinový, jo, třeba. Ten multík třeba budu dělat dlouhý videa. Tady to stačí, když budu dělat třeba, nevím, 5minutový a bude hodně dílů, jako, no. Tady to taky bude prostě. Abych jich měl hodně těch dílů prostě, no. Proto to natáčím takhle krátce, abych byl co nejvíc na začátek a prostě jako, no nic. Doufám, že jste teda viděli moje první video. Let's play, no spíš bych řekl. Jestli jo, tak prosím vás, dejte mi like a odběr. Hrozně mi to pomůže, když mi dáte odběr nebo like. Budu hrozně rád. Na YouTube se jmenuji stejně, akorát mám před jménem MC, takže MC Krafťák. Takže se tam můžete podívat. Ještě nemám ani hlad, to je divný, že nemám hlad. No nevadí. Prostě nemám hlad, no nevadí. Jak jsem říkal, tak ve čtvrtém díle půjdeme na výpravu na ty diamanty. Se moc těším na ten díl. Ten bude právě asi delší, no. To bude ten díl, co... Třetí díl bude v multíku, tam budeme pařit na tom serveru, možná můj kámoš se mnou povídat. Takže... Pařit spolu, no. A teda ukážu vám ten event.
Ale on bohužel teď nebude zapnutý, protože tam asi nebude admin teď. Tak, ještě strop. Cobblestone, no máme jich hodně teda. Co nevím, na co je budu potřebovat, když na něco je uvítám. A něco určitě bych spotřeboval na barák, třeba tady budu. Mít hodně cobblestone. Sakra. Tak, máme hotový to schování na truhly, takže tady jako bude truhla ta moje, jo, ale tady budou ostatní, a já už nemám dřevu, to je v háji. Tady mám ještě nějaký, já to budu to den, takže prostě to bude na, jako tam bude, někde bude dřevo, někde bude železo a takovýhle věci. Takže hop, truhly. Tady budou jakoby, že prostě stavební materiály, tady bude jako tak všechno asi, no, jako, že tak pomíchaně, uhlí, maso a torče. Jako se stoupnu, třeba zase tam do háje. No, teď jsem zapomněl, co chci, no. Tak, jinak se asi s váma teď loučím. Jsem říkala, že to bude krátké video a teda ještě vám teda ukážu multiplayer server. Je tam jeden hráč, takže ukážu vám moji truhlu, tady mám diamanty. Je tady nějaký halky. Čau, halky. Stavím. Halky. Musíme třeba kilnout. Nažijeme se. No, teda ukážu. No, je to hezký. To je perfektní server. Máte shopy různý, no tady jsou nějaký postavy, tohle je hlavně admin je DJ Burger, takže jste věděli. Teď vám ukážu ten event, ale nebude asi otevřený, no není otevřený, je hodně velký event, takže může tak nakouknout, se není vidět. No tyjo, co to je teda? Tak jdem hled. No a to bude asi takové všechno, takže čau.